Takže dobrý den, vítám vás u dalšího videa z hry Payday 2. Takže můžeme si to už pustit, že dáme press any key, takže něco zmáčkneme. Tady už mám svou postavu, fakt jsem to hrál asi 3 sekundy. Já nevím, možná díl jsem to hrál a tady máme už svou postavu. A fakt chviličku jsem to hrál, moc to neumím, teda skoro vůbec to neumím a chtěl jsem na to natočit už video, protože vím, že je to celkem nová hra a snad se to bude líbit, takže tady už dáme až tohle. Musím se tam připojit, please wait. Loadinguje se to, už se to načítá. Jinak, co je tohle hra? Tohle je, dá se říct, simulátor vlastně vykrádání banky. Už můžeme jít na to. Ok, jsem zde. Se to chvilku sekal a už to jede pěkně. Dobrý. Takže tady už vykrádáme banku, tady jsou my spolu. Vykrádači, takže spolupachatelé, dá se říct, a my si tady to tak odšmou, když si tak kouknu, co je to zač. Fkem se koukneme na kamery. Takže policajti zatím tady nejsou. A můžeme si jít kouknout tady na střechu. Tady máme větší rozhled. A policajti asi už jsou tady, takže už jsem se spletl. Hned na začátku vydám. A kde jsou to je. Může tady i svat. Abych řekl pravdu něco k té hře. Hrál jsem to fakt chvíličku a je to, myslím, že je to až nehorázně, je to strašně moc, mi to přijde, že je to strašně hard. Pak je to celkem obtížná hra. Protože jako hrál jsem teda single i multiplayer a dostával jsem jako, pak jsem to myslím, že měl na normál a vůbec jsem si to nedával. Jinak z téhle hry určitě chci natočit video s Jamalem, takže se můžete těšit, bude to pořádná kulup sranda. Take cover. Jinak bych si mohl taky šetřit náboje za samopalu, zatím si budu požívat devítečku. To jsem nechtěl šít, že spletl čudlin. Ale stranit dveře. Chtěl jsem ji i zavázat do kře, ale místo toho jsem mu zastřil, takže za to se omlouvám, paní. To zasekalo, za to se omlouvám, právě, a už jdou sem. Nesmíme tady nechat blíst, my tady hlídáme tady Jokerama. Máme všichni tohle první level, 13. a první, a jsem 0. ještě level. A nejsem ještě ani první, takže vidíte, jsem fakt úplně začátečník, ale zatím to trochu udržujeme. Jinak tuhle hru natáčel Flygun, jestli víte, jestli nevíte, tak se koukněte určitě na to video, je o dost kvalitnější než tohle. A ne jako mi to napadlo, že to natočím ne kvůli tomu, že to natáčel Flygun prostě, ale prostě jsem to chtěl natočit, protože se mi ta hra líbila. Čekal jsem na to, kdy vyjde. Už díl je to. Už je to díl, co jsem na to čekal. Už je to díl, jako co jsem se na to těšil. Protože první díl byl fakt bombastický. Teď jsem ještě rozjížděl i na tom stejném komplu. Nevím, jestli bych tohle rozjel taky. Ale tamto jsem rozjížděl na nejmenší detaily. A jelo mi to tak akorát,
já nevím, 30 snímků, nikdy mi to zatím šlo na 20, ale dalo se to hrát a fakt to bylo celkem pecka. A tady tenhle druhý díl by měl být ještě o chlup lepší, no o chlup, o dost, o velký chlup větší, možná o chlup a tou celou bačkoru. Ne u kraviny, ale měl by být lepší, říkal Flygun, že je lepší, tak jsem to chtěl, tak jsem to měl možná i dřív vlastně než on. Ale natočil jsem to, protože jsem neměl teďka čas, to vlastně, no, měl jsem čas, ale instalovat se mi to nechtělo, tak jsem to nainstaloval až teďka. A paráda, sice graficky se ta hra od jedničky moc nezměnila, ale prostě je to pecka. Nemám žádný návrh. Tak. Nemá. Jsem bez devítky. Ještě kulomet. Tak ještě mám celý kulomet, že jo, ale tu devítku jsem teďka přijelo celkem dobře. Myslím, že jsme dobrá parta a uhlídáme to. Aha, oni to udělají teďka. Je zbytečný, abych to dělal i já. Pokud by si to chtěl někdo se mnou zahrát, tak je možno, je tady možnost si to zahrát. Stačí se domluvit. Teda jako, mám tam co si. Jako, já nevím, mi se ta hra líbí zatím. Dneska jsem to teda před hodinkou, před půl hodinkou jsem to nainstaloval, takže v tom nejsou ještě žádný profík. Spíš začátečník jsem. A takže kdybyste si se mnou chtěli zahrát, tak takže jako, že to nebude žádný profesionální gameplay, možná bych to udělal i video, takže byste byli ve videu. Myslím, že je fajn. A myslím, že z téhle hry možná udělám i víc videí, než jenom tady tohle. Protože jako, hra je to dobrá. Kratě. Ale strašně mi je úplně nehorázný, že tady není automatický reloading. Že to musíte vlastně mačkat, nebo prostě, že třeba při běhu nemůžete přebít a takový, tak to mi strašně štvalo. Kolikrát jsem šel prostě 3 let a neměl jsem a musel jsem přebít. Takže mi kolikrát tady sejmuli dolů. No kolikrát. Au. A právě teďka jsem to dostal. Já nemám vlastně náboje do devítky, no. Třeba bych ale, aby mi někdo helpnul. Udělal jsem krabinu. Jo. Díky, kámo. Tak, přebyl jsem. A... Lehni, dělej. Stejně potulujte. Musím se pořádně soustředit, teďka se to seklo. To mi nelíbí. Vlastně jsou všude. Jsem tady sám. Jsem tady tři, nechápu proč to tady tři. Kdyby mi radši pomohli. Bylo by to určitě lepší, protože já pak nekonečnou náboju zrovna nemá. Vole. Can you join the game? Cože, jakýsi genius, cože? Vůbec nechápu, co to má být, jaký genius. Jako jestli další hráč se připojí do hry, když jsme tady 4, tak to nás tady bude jako 10 nebo kolik. Please wait. A zase jsem dole, vole. Myslím, že tohle pro mě konečná. A můžu vystupovat. Haló lidi, já jsem tady. Haló lidi, já jsem tady.
Vůbec je to nesere. Jebat. Takže tady už je pohled na hráče, kteří jsou vlastně se mnou, tak a můžu to teďka pěkně komentovat, protože nehraju. A vidíte, že oni už mají pítel prostě plný peněz. A už asi utíkají, nebo já nevím, já jsem to ještě tak daleko se nedostal. Když jako kot, teďka jsem fakt umřel. Kulo, vítám. Hej, kdyče. Myslím, že to je konečná, my s těma penězma stejně neutečeme. Protože jich tady už strašně moc. Tak je obživě, vole. Rozbi... On vlastně nemůže běžet, ty pačohem. No, zkus ho obživit. Geny už nemá žádný důvod. Takže, aspoň to včera. Jo. Takže už jsou aspoň dva. A Genius spadnul. A Butcher taky, takže tohle je konec. Totální konec. Fuck. Jsme se dostali tak daleko. You file it, no money. No jo, no. Posralo se to celý, systém je v hajzlu. Loading. Načítá se to. Takže dáme si to ještě jednou. Ready. No tak volit ty kriply, no to je ready. Já s těma dvouma nejdu, ve. Tam ten jediný byl snad normální. Kdy teď tíhle, tam se starali jenom o to turbo dmychadlo. O tu laserovou srajdu. Už to, aby pomáhali. Nebo jsem tam teďka, tak. Tady Big Oil, to je hard, na hard nejdu. Tady je normál. Please wait. Dobře, já počkám. Už se to načítá. Loading. OK. Just because this is a bank job for cash doesn't mean it's gonna be easy. You need to get into the bank vault. Try to control the civilians and tellers so they don't hit the alarm. The manager might have a key too. Tak budu se snažit, abych jim neudělal ostudu. Ready. Už se to joining. Proč mi kikli? The cartel request. The Mendoza. Please wait. Tururu. Tak načte se to nebo ne? Kdy se stala chyba? Možná teďka slyšíte sekačku, tak za to se omlouvám. Někdo seká prostě venku, no. Bank heist for store. Ne, for. Proč se tam nemůžu připojit? Nightclub. Once we party at my tasteful club. Big money. Big time. Gentlemen, I have a goal. Gentlemen, I require. To mě kýkne, bych řekl. 34. level. To už je velký pán. Já zjistím, kolik mám peněz. 60 tisíc, jo. 244 tisíc. No jo, a jak zjistím, kolik mám peněz. To se jiné zjistím, nebo jak. Blblblbl. Tak to nevím. P.
prvním na to, tady si asi stejně nikdo nepřijde, asi tak dáme offline režim. To je hard. Very hard. Hard. Very hard. Hard. Pro job. Tady je normál. Takže se to načítá. Loading. Ready. Enter. Skipnem to. Tak. Enter the club and scout around for the office. Do this the file. Sorry guys, you're not on the list. To byl nějaký ninja. Tady je jakási ochranka normálně s puškama. Aha. Tak to je trochu jinde. Já právě nepoznám, jestli je to ta ochranka nebo ne. Help me. Mám zamlženo před očima. OK. Everybody on the ground, down on the ground. Down on the ground. On the ground, people, down on the ground. Ty říkám dolů, tak říkám dolů, dělejte dolů. A tady je někde, to je přede, přímo nade mnou. Takže se tam, jak se tam mám asi dostat. Tady jsou schody. Tady, to jo, ale tam, jak se mám dostat. Ale tam jich je. Protože tam nikoho nevidím. Jo, je šuldo. To je problém, jak se tam mám dostat? Přes záchody asi se tam neleze. Jo, pak nevím, management. Tady. Tudu má asi. Dám ti náramek. Ale už nevím vůbec, jak dlouho natáčím. Tak ten to dostal. Přímo do srdíčka. Co jich chceš hodit? Cable ties. Kde mám asi vzát jich miliardu? Jak je na tom naš, nevím jak se to jmenuje, management, ale tohle jak se jmenuje.
96 sekund, minuta a půl ještě, draj. To jo. Vrtej, vrtej. Jinak pokud máte nějaký lepší počítač, tak myslím, že to rozjedete, že ta hra není nějak extra náročná. Jede mi na stejně FPS jak Battlefield Bad Company 2 na plný detaily, tak tohle taky na plný detaily mi jede na stejný snímky. Můžu vám to ukázat, video. Aha, to jde ještě víc, ne, fekvali, tak takhle, ale vidíte, mám tady všechno zapnutý, hide, 16. A grafiku jako, má to celkem slušnou. Ty vole. Tohle je přesně ten případ, když get the boss door open. Někdo leží? Ne, to se zase zaseklo. To je hrozný, to mi štve nejvíc. Error. Jinak hra, myslím, že je dobrá. A pokud fakt teda chcete, tak si můžeme někdy zahrát. Podle toho, jak budu mít čas. Tak se mi bude chtít. A možná i můžeme zahrát i mimo video, protože když se mi třeba nebude chtít nahrávat, tak můžeme zahrát jenom tak. Tohle, tady se to jaksi seklo. Jak je na tom? Ty vole. Já jsem si pak nevšiml. Help me. Je dovnitř? Byl nějakého mafiána, bych řekl. Říkám, dopě mafiána. Co se stalo? Mě jako zabil, jo? Tak běžte nahoru, ne vy šuldové. Tady budete jenom stát. Aha, failet. Takže myslím, že se nám to moc nepovedlo a tohle pro tohle video myslím, že může stačit. Pokud se vám video líbilo, zanechte like či odběr a u příštího videa čus.